Pro sobotní večer se kulturní dům v Josefově změnil v salon, nacházející se někde v dalekých končinách divokého západu. Každou sezónu se zde konají dva plesy, hasičský a obecní, a oba dva jsou to plesy tematické, což josefovští kvitují s potěšením. Máte ráda tematické plesy? Samozřejmě. Máte moc krásný kostým, to jste si vyráběla? Děkuju. Nevyráběla, mám to částečně doma, co nosím vlastně normálně a něco mám učené. A myslíte, že je dobrý nápad udělat obecní ples v tematickém duchu? Líbí se vám tady toto téma? Určitě. Mě každý rok je hlavně jiný, takže je to úplně super, protože jako nemám ráda společenské plesy, kdy prostě musíte kupovat drahé roby a teďka co jako dál, jo, co další ples. I když teda toto taky není zrovna jednoduché, protože zase vymýšlet, jako co si dáte další rok. Jo. A vlastně jsou tady dva plesy, oba dva jsou tematické. Jeden je pyžamový, ten to bývá každý rok jiný, ten obecní, takže je to super. O to, aby taneční parket salonu nezůstal prázdný, se postaral DJ Martin z rádia Krokodil, který zkušeně mixoval tematické country písně s těmi hitovými, které nikoho nenechají v klidu sedět. A tak již krátce po zahájení plesu parket zaplnili tančící páry kovbojů, krásných dám divokého západu a indiánů, kteří pro tento večer uzavřeli mír a společně se bavili. Pořadatelé plesu si pro hosty připravili pestrý kulturní program, jehož součástí byla i hra odhalit hledané osoby. Je to ples, tenkrát na západě je to ples obce Josefov, zorganizovali jsme ho prakticky my zastupitelé, je nás tady 7, jsme hledaní tady na sále, takže předpokládám, že budeme taky nalezeni a udáni a ti, co nás udají, tak budou odměněni a pokud nebudou odměněni oni, tak si ty ceny odneseme my. Během večera vystoupili děti z tanečního studia Graceful z oddělu sportovní gymnastiky v Hodoníně a ti se hostům plesu představili ve 3 vstupech. Kostýmy měli hosté opravdu krásné, což organizátoři nechtěli nechat bez odměny a tak vypsali soutěž o nejkrásnější západěčku a západňáka plesu. A jako na každém správném plese, ani zde nechyběla tombola, neboli řečeno ve slengu tématu plesu vybrání banku. Jak dlouho jste ples připravovali? Ples víceméně, protože už jsme v tom zběhli, tak nám trvá zhruba týden, 14 dní, nicméně připravuje se asi někdy od podzimka, ale skutečně na to vletíme a během pár dní to máme hotové. Tombola se poskládá také během pár dní. Občané jsou štědří, nejštědřejší je samozřejmě obec Josefov. Máte rád maškarní plesy? Jo. Navíc organizuju tady hasičský ples, takže vím, jak to tady chodí a jsem tady zastupitel, takže pomáhám tady s organizací tohoto plesu, takže vím, jak to tady chodí a mám to rád tady ty plesy. A líbí se vám tady to téma, tenkrát na západě? Určitě. Máte moc pěkný kostým, to jste si nějak připravoval sám? No, to jsem si našel ve skříni. Účast je krásná, na ten obecní ples chodí o něco méně lidí než na hasičský ples. Hasičský ples je v lepší dobu, nebo tu ideálnější dobu, kdy ta plesová sezóna teprve začíná. Je tady prakticky čtvrtina Josefova, nebo více než čtvrtina občanů Josefova, je to nádhera.